kiss for you. نادم انت مو جو هم ليت بوم سامثينج اكون يا ميغار ايتشو Dělej. Počkej, já to musím, mám to dobře upraven, nebo nějak tak? Jo, jakž tak. Lucka versus bratr! And winner! Můžeš, a mluv pořád naho. Vítám vás. Určitě jste si někdy položili otázku, jak si žije takový arabský šejk. My jsme dostali tu možnost s jedním z těchto šejků den... S jedním z těch... Jaké... No, teď jsem neřekl ani tu první... Jedem... To tam dám taky. Do behind the scenes. Ne, byl to... Dejte. Víš, že musíš chvilku počkat. Vítejte. Jedu. Go. Zase ti nesvítí ta lampička.